Ahoj, vítejte u dnešního videa. A dnešní video je LPS balíček od, ježiš, jsem si otočila hlavu, od LPS té Kristýny a jdem na to. Čauky. Takže otevřu si balíček, už tu vidíme ty dvě LPS. Ježiš. No, pak tu vidím dopis a nějaké ty dvě věci. Vidím tu zrcadlo a počítač nebo knížka, to je, ne? No, balíček máme prázdný, jdu vám přečíst dopis. Takže přečtu vám dopis. Ahoj, jak se máš? Já dobře, ahoj. Líbí se mi tvé LPS, takže děkuji za to, že se ti líbí moje LPS. No, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like a já se budu těšit příště. Ahoj!